Takže nazdar lidi. Zdraví vás Fejdar u naší první recenze módu. A tentokrát to bude mod Race Minimap, jak jistě vidíte tam vpravo nahoře na obrazovce. Tenhle mod je taková, řekněme, minimapka, která vám pomáhá se orientovat po Minecraft světě. Je to pro takový ty, kdo nemají moc dobrý orientační smysl, což jsem třeba já, že jo. Takže, když se na ní podíváte, tak když zmáčknete klávesu M, tak se dostanete do takového, jak to říct, takový menu té minimapky, jo, menu, tady je vidět menu. A vlastně tady se dá nastavovat, takže tady si můžete zapnout nebo vypnout tu minimapu, jestli jako bude vidět nebo nebude. Dál tady je jakoby render typ, jakože to bude kulatý nebo hranatý, ne, takže jo, to je co vidíte, takže cave, to je nějaký, nevím co, prostě to je, že nějak asi vidíte na suroviny, nebo já nevím co, vůbec. Tohle neznám, to jsem nikdy nezkoumal, takže tohle nevím. Jo, ale dál, teda, takže tady to jsou dead pointy. To jsou takové věci, že jak to říct, že když umřete, tak já vám to ukážu hned, si zatím tady budu kopat. Jinak tohleto, to je můj off-screen svět, na kterým si hraju Minecraft, když nenatáčím. Vidíte, že jako tady nic moc nemám. Krumpáč, helma, nečítuju nic, hraju poctivě a už by mě mohly vypršet ty bublinky, protože to je hrozně pomalý. Jinak, teda ještě ty minimapky tady, jak je ta mapka, tak pod tím jsou takový čísla různý, takže vlastně to úplně dole je, tam mě to ukazuje klávesu, kterou se dostanu do toho menu. Pak nad tím je výška, jako jak vrstva, v jaké vrstvě se nacházím v výšce. V té závodce tam vidíte, že to je 66, je pozice noh a pozice očí je 67. A pak tam nahoře jsou souřadnice, že jo, plus 69,52 plus 484,76. Už mě to zabíjí, ale já hraju na peaceful, takže se mě furt budu doplňovat do prčic. Enderman, kurva. Options, easy, normal, hard, peaceful. Ha. Tak pojď, zabijte mě. Šup. No, umři. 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 Ještě takhle to nebude, hele. Musím si zabít nějak jinak. Co to dělá vesničan? To je super, za 7 emeraldů mi normálně prodá helmu diamantovou. Počkej, tak nějak jinak, jak se zabijem. Skočíme, necháme se zavřít do pistonových dveří, jo. Tady je moje taková provizorní farmička. No, mě to nezabilo úplně. Takhle. Takhle a tak. Takže, teď se nechám zabít. A teď nevím, o čem jsem vůbec mluvil. Jo, že to byla moje provizorní farmička. Takže, jestli slyšíte ty rány, už to bude teď. Jo, takže vlastně tohle jsou ty, do prdele. Já jsem se ještě ani jednou nevyspal ve své posteli. No, takže vidíte, že já jsem se objevil na svým původním spawnu, takže jdu rychle pro ty své věci a jdu rychle i ke mně za mnou do mýho domečku. Ty vole, 200 bloků. No nic, takže já to stopnu, nahlásím se, až budu. OK, takže já jsem zpátky. Už jsem to našel. A tady vidíte, že to je ten dead point, takže vlastně na tom místě, kde umřu, se mě objeví takovýhle ten. A to mě vlastně ukazuje, kde jsem umřel a já si tam můžu dojít zpátky. Takže
to je věcí. Tak. No a teď jsme se dostali k tomuhle a já jen tady takhle v rychlosti. Tak. Takže co tady máme dál? To jsou ty dead pointy, zapnutý, vypnutý, já si ho nechám. Minimap options, takže tady už si můžeme nastavit, jestli to bude takhle kolečko nebo čtverec. Jo, prostě to je úplně jedno. Mám radši čtverec. A pak texture, jestli to bude nějaký stopky, anebo takováhle minimapka. Pozice mapy, to je, jestli bude takhle, že jo, v kterém rohu bude, já ji mám nejradši tady. Tady je, jak velká bude. Takhle, large, jo. Tady je průhlednost té mapy, takže to já si dávám na 100. Tohle vůbec nevím, co dělá. Máme si auto. Co je tohle? Nevím. Taky nevím. Plný kraviny. Tak. Jo, to je, nevím co. Show menu game. Takže tady by si mě, že jo, to. Ale, takhle, no. Takhle. Ale ne, to jsem zase podělal takhle. No, že tady vím, že mám, já to asi nechám bez tohohle, takhle. Tady je defaultní zoom, jak to bude vyzoomovaný. A frequently, já nevím, tohle fakt nevím jako. Pak je tady nějaký surface options, to bude asi surface, to bude asi tohle, ne? No. Pak tady máme takhle zvětšinou vlastně tu mapu, že vidíme trochu dál, no. Jo, vidíme o hodně dál, než tady na té malej. A to nám vůbec nevadí, že jo. Tak. Pak teda dál. Entities radar. To je options. Entities radar options. Tady si můžeme nastavit, aby nám to ukazovalo zvířata a takové věci na serveru, hráče, monstra, zvířata, slimy, tady chobotnice, jo, prostě takhle. Marker options. Tohle vůbec nevím, no. A tady nějaký autoty. Teď se dostáváme k tomu, co asi bude používat hodně lidí, což je vlastně tohle. Když zmáčknete klávesu C, mám nastavený klávesu C a to je už od začátku, když si tu minimapku stáhnete, tady máte takový waypoint, tady si dáte vlastně, jak se to bude jmenovat, třeba já nevím, podzemní. Tady napsal jsem tam nějaký dům, jo. Tady si vyberete barvu, jaký ten waypoint bude mít barvu. Máte oka a vlastně tady máte takovýhle waypoint, ale ani když odejdete třeba milion bloků daleko, tak nezmizí, jo. Furt tam prostě budete tohle vidět, takže to je dobrý. Takže furt jdete za tím a pak to najdete, to místo. Takže já si ho teď smažu, to je tohle. Back exit menu. No a to by asi k té minimapě mohlo být tak všechno, takže vám děkuji za shlédnutí toho videa. Jestli se vám to video líbilo, dejte like a jestli chcete vidět nějaký moje další videa, co já dělám, tak dejte odběr. Jinak asi čau a čau.